Boží den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala naši milovanou Haničku Sahu-Arach. Ahoj, Haničko, buď u nás vítána. Ahoj, děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky v tomto novém roce. Vypadáš veselé, šťastně, spokojeně. Ano, jsem veselá, šťastná, spokojená, odpočatá a konečně v energiích nového roku. A je to na tobě vidět. Já myslím, že nejenom na tobě, že na spousta lidech je to vidět, že? Mě opravdu vlastně překvapilo to, jak ten rok 2003, až si každý z nás ví, že toho bylo extrémně hodně a že to bylo náročné z mnoha směrů a fakt mi přišlo, že pořád něco jelo na to, aby jsme si zpracovali, čistili a všechno dohromady. A pak se překlunul vlastně ten slunovrat, teď ten nov a najednou to je vlastně taková jakoby energie, která najela, kterou vnímám, že jsme jako potřebovali. Jo, že je to takový jako podle mě zvláštní, že se to překlenulo a hned to takhle jde cítit. Takže za to jsem úplně vděčná, protože vidím to teda nejenom jakoby na mě, na tom, co mě se najednou jako otevřelo, co vnímám nejenom jako na sobě, ale v poli, vůbec v poli, tady na zemi, ale vidím to i u lidí, kteří jsou kolem mě, kteří pracují a kteří taky vlastně chytli. Řekla bych, že je to ta tvůrčí vlna. Mm-hmm. Jo, a ta realizace, která teďkom přichází, takže já se těším. A má to co určitě společného s vyšováním vibrací? Přesně tak, určitě ano. Musím říct, že vlastně už od toho slunovratu proběhly nějaké jakoby záblesky a zážehy, které teďkom vlastně na začátku ledna gradovaly. A je tady velký příval světla, který samozřejmě na lidi působí a ten rok teďkom i ta osmička bude o vyrovnání vlastně toho, co si přeju, toho, co cítím, toho, po čem vlastně toužím nebo k čemu jsem volána mým srdcem, tak aby to bylo opravdu v souladu s tou realitou, kterou v té hmotě žiju. A je to velmi podpořeno na to, aby opravdu jsme vnímali tu podporu toho vesmíru, všech vlastně bytostí, živlů, prostě všeho živoucího, aby potom, co neustále vlastně čistíme nebo jedeme, nebo to, co se vlastně kolektivně i děje, ty těžkosti, tak aby tam ale bylo i to, že teďkom dokážeme vnímat, OK, věci se dějou, věci se budou dít, ale je tam to silné proudění světla, těch vibrací, které nám vlastně pomáhají jak i s tím fyzickým tělem, tak vlastně i s tou tvůrčí energií, s tou, dobře, já to minimálně to prostě vyzkouším, půjdu do toho, je tam ta podpora toho zážehu, že to, co cítím, tak je vlastně velmi jako podpořeno, že ten proud, že se nám ukazují informace, propojují se energie na to, aby jsme je snadněji jakoby uzřeli, aby fakt byly pro nás čitelné a aby jsme šli vlastně, udělali ten krok do toho proudu, toho života, toho, co si přejeme nebo máme my sami projevit ve hmotě. To je vlastně to, co já velmi cítím a co už se začalo u některých samozřejmě minulý rok dít, nemůžu to zase říct kvantově, ale s tím novým rokem ta vlna je nádherná a já věřím, že pomůže vlastně spoustu lidem na to, aby se z nějakých svých věcí dokázali trošku povznést zase na vyšší vlastně úroveň vědomí, aby odlehčili i ty těla a ta cesta vlastně té transformace, aby silněji byla podpořena tím světlem, což se děje, aby ty lidi to opravdu jako vnímali a dokázali to nejenom vnímat, ale využít vlastně pro to, co chtějí, pro to, co cítí, pro to, co je volá. Čili jinak řečeno, ten vzestup lidstva je čím dál silněji cítit i v té naší realitě. Přesně tak. A to je vlastně za mě to důležité. Za mě vlastně i ta osmička, teda nejsem žádný astrolog a vůbec ani jako ty čísla takhle nevnímám, ale zrovna ta osmička pro mě jakoby velmi, velmi symbolizuje ten okruh, jakože nahoře dole těch našich přání, vizí, toho vlastně vyššího vědomí, vyšších já, které opravdu se chcou plně propojit s fyzickým tělem, s hmotou, a chtějí vlastně
být tady jako věci realizovatelné, aby jsme nezůstali u těch našich přání, u těch našich snů, ale aby opravdu se to prosáklo a propojilo v té hmotě. A pak tam je ještě ten princip té osmičky, kde se setkává ten kruh toho, co jako já cítím vevnitř a toho, co žiju navenek. Protože pořád u spoustu lidí, kteří sice prošli nějakou transformací a mají to očištěno tím způsobem, tak pořád je u nich nějaký střet, rozkol a plné neprojevení mezi hmotou, realitou jako takovou tou každodenní, tím tělem a tím, co jako cítím, na čem pracuju, ale co jsem si třeba ještě nedovolila plně buď vyřknout nebo vstoupit vlastně do toho mojeho potenciálu, který já už tam vnímám, možná kvůli rodině, možná kvůli druhým lidem, co si pomyslí. A tady ty vlastně hranice toho, kde je ten bod, ten střed těch dvou pólů, tak to je to, co teďkom se potřebuje vlastně jako propsat, aby se to stalo tím jednotným vlastně bodem, aby to nebylo oddělené, aby opravdu jsme to žili a tím ta energie, která vlastně tady v té zvýšené formě těma paprskama vlastně jako dopadá na zemi, tak dává nám vlastně ten potenciál toho udělat ty kroky k té realizaci toho našeho potenciálu, ve kterém my se rozhodujeme vědomě sami být. Pokud tomu někdo řekne ne, je to jeho svobodná volba a přijdou další samozřejmě možnosti. Ale teď je opravdu otevřené pole na to, aby my jsme vstoupili do našeho potenciálu, který můžeme už žít na zemi. Vlastně věci jsou pro nás nachystané, ta podpora světla je obrovská, ale musíme my vlastně udělat ten krok k tomu propojení, k tomu prolnutí vlastně toho, co cítíme. Čili vlastně ta vyšší realita, nebo dejme tomu světlo, se čím dál víc propisuje do hmoty. Přesně do tak. Do našich každodenních životů. Ano, přesně tak. Úplně vlastně do všeho. Naše vyšší bytí, naše vyšší přání a tak. Ano, všechno je vlastně prosvětlováno a to světlo má tu tendenci samozřejmě otevírat ty věci, zobrazovat ty věci, pomoct nám, což já cítím, že jakoby po té době, kdo jako pracuje další dobu, velmi potřebujeme. Potřebujeme prostě tu podporu a zároveň tu energii. A pokud my jsme vlastně schopni se otevřít té energii a nechat ji prostoupit do našich vlastně životů nebo do toho těla, tak se nám mnohem lépe, snadněji v tom toku vlastně se zemí a s vesmírem bude fungovat. A zjistíme, že ty věci, které jsme si mysleli nebo které byly těžké nebo těžší, tak jdou mnohem vlastně snadněji. Takže všechno je prosvětlováno a samozřejmě tím světlem, které vlastně dopadá, tak jsou ale prosvětlovány i věci, které já mám pochopit, že nejsou moje, že mi nenáleží, že už je tak nechci. A to je vlastně ta další stránka toho světla, která nám tento rok bude zobrazovat věci, aby my jsme ještě plněji pochopili, čeho stále jsme součástí a co už nechceme. Kde, v jakých kruzích se pohybujeme, kde už třeba není naše místo. Týká se to vlastně všech oblastí. Je to ta osmička o tom vyrovnání a já tam potřebuji vyrovnat ty věci, které vnímám někde tou částí ve mně, v té duši. Že úplně to není to ono. Tak to se mi bude čím dál tím víc zobrazovat a zase bude na mě, až to uvidím, abych se nebála udělat ten krok a proto... A vystoupit z toho. Ano, a proto i ta podpora tento rok a toho světla, aby vlastně, já jsem to mohla cítit i minulý rok, že z toho potřebuji vystoupit, ale hodně lidem to nešlo. Hodně lidem se to prostě zopakovalo na té spirále, pořád se opakovaly ty věci, možná v jiných případech, ale cítili to úplně jako tou duší, že už to potřebuju, už fakt to chci, ale nešlo to. Něco tam vlastně bránilo, z mnoha jako důvodu. A tady je ta vlna, kdy dává ten potenciál, jde to, pojď, udělej to. Tam tě čeká jenom vlastně to nádherné, to, po čem ty toužíš. A nese to změny samozřejmě. Ale ty změny nejsou tak, jak je vnímáme, nebo jsme mohli vnímat to, že ty změny nesou nějakou ztrátu, nějakou těžkost, něco, čeho, jako co na mě bude v tom
pocitovém hledisku nepříjemné, ale tady vlastně se mohou navnímat s tou zářivou, pulzující energií světla, že ta změna je vlastně pro mě vysvobození, naděje, je touha k tomu konečně žít a být tam na tom místě s těma lidma, v tom svém, kde mám být a kde si zasloužím být. A přijmout to, že si zasloužím vlastně tu pozitivní změnu v mém životě, že to, co si myslím, že s tím ztrácím, jenom, že si to já myslím, ale že se mohu navnímat, že na mě čeká to krásné, to vlastně, na co já čekám. Někteří si vysvětlují osmičku jako karmické číslo, to tady v Evropě obzvlášť, je tak jako oblíbené téma, osmička karma. Bude se to týkat ještě někoho, něčeho? Já, co jsem měla teda karmické téma? Na co jsem jako nahlídala, s čím jsem pracovala ten minulý rok, tak bylo vlastně hodně o fakt dořešení těch karmických věcí i na těch galaktických jako úrovních. Nebavím se teď o těch zemských rodinných. A tam se opravdu jako změnilo vnímání reality. A jakoby, že se opravdu od sebe ty reality dvě začínají oddělovat. A pokud si někdo zvolil opravdu jako to, co tu bylo, to utrpení nebo ty zkoušky, ta tíha, ta manipulace, tak ani nebudeme vědět, ale určitá část duší lidí bude v tom pokračovat dál a tam tahle osmička v tom karmickém způsobu bude pro ně dál vlastně funkční. Ale vlastně pro ten zdrojový jakoby tok v tom pravém, tak tam už je to jinak. Tam je to vlastně o tom vyrovnání a té rovnováze toho vyššího a toho mého a toho způsobu, aby se to zarovnalo do té mojí prostě reality. Ale samozřejmě ještě stále v tomhle pole, v téhle vlastně jako realitě hmotné, ty světy se pořád ještě prolínají. Ono to fakt jako nastal ten okamžik, ten bod, kdy já to tam vnímám, že tam je. Ale viditelně to nejde vnímat, jako ještě vlastně vidět. Takže ty světy se prolínají. Mm-hmm. Ale já je mohu pozorovat, ale vůbec nemusí už být součástí té mojí reality. Mm-hmm. Takže pokud tady ještě bude docházet nějakým karmickým vyrovnáním, tak rozhodně, co vnímám, tak to bude karmické vyrovnání, co se týče jako národů, států. A nebo ti, co celou dobu ještě čekali na svoje spuštění, třeba ti, co... Přesně, kdo si to odkládal, nechtěl, bál se, jo, tak tam. Nebo nemohl. Ano, ano, jo, určitě. Takže toto je něco, co vlastně my nemůžeme praktikovat nebo použít, aplikovat na všechny lidi na celou zemi, protože každý vlastně v tom svém způsobu, a ať už ty nebo já, vlastně máme nějaké energie, nějaké paprsky, nějaké témata, máme skupinu duší, se kterými nějak pracujeme. To, co máme předávat. U někoho je to víra, naděje a to, co je jasně citelné. A někdo hraje tu druhou roli, že musí lidi varovat, škádlit a vlastně říkat o tom, jak je to těžké, protože i to některé lidi dokáže probudit. Mm-hmm. Že vlastně každý má jakoby nějakou úlohu tady v tom celkovém nastavení a vlastně je i dobře to, že někdo tam jde tou surovější cestou, aby právě někteří lidi se zpamatovali, otevřeli a i tenhle princip karmický pro toho, kdo to necítil, nemohl, tak aby tento rok, jak je to požehnané, tak aby vlastně ty věci, které někdo řešil v těžkosti, v bolestech i fyzických, tak ideální doba vlastně je teď, protože jak je mnohem to bude prostě jednodušší, jo? Rychlejší. Rychlejší, ano. Jednodušší, ne tak procesové. Ano, a někdo si říká, pro mě to je proces, ale ano. Kdyby to bylo v té formě, vlastně, co se řešilo několik let zpátky, tak by to bylo mnohem, mnohem náročnější. Takže ta doba vlastně pro mě je velkým požehnáním a darem vlastně i pro tyto bytosti, které teprve teď se rozhodly pro to, že budou vlastně součástí toho zdrojového. A... Takže tak. Ani kdo teď se stará o planetu Zemi? Máš nějaké informace, jak to teď vypadá? Mm-hmm. Jak to vypadá s planetou? Kdo ji řídí? Jak to vypadá okolo planety a tak? Řeknu informace, které tak jako mohu sdílet z toho, co jsem i prožila vlastně ten minulý rok.
protože tam opět vlastně i skrze naši lidskou DNA, kde samozřejmě došlo k nějakým zásahům, hodně se to čistilo, hodně se to řešilo, tak vlastně ten duchovní aspekt byl tam propojený a je velmi propojený vlastně s Plejáďany. Takže znovu po velmi jakoby dlouhé době se ozvali Plejáďané a zažehli tam znovu vlastně informace o opravdu pocítění té naší duchovní, vlastně duchovního aspektu v naší DNA. A vlastně já jsem jakoby propojena s bytostmi modrého paprsku, takže tam spadají všechny tyhle větve. Takže to nemusí být přímo jakoby o té zemi, ale bylo to hodně o tom, co jako těla vlastně naše nesou. A dále vlastně přebrali roli, nebo roli, to jako následovali vlastně ty kroky skrze Sirius, který vlastně byl zase zodpovědný za vnímání vlastně Matrixu jako takového. Hodně technologicky pracovali s programovacím centrem našeho vlastně vnímání, toho, jak my dokážeme věci vnímat a ty věci, jak v realitě skutečně jsou. To znamená, že my můžeme se k něčemu dostat, něco cítit, ale je potřeba, aby vlastně po tom všem, co jsme si prošli a v tom, jak vypadá naše vlastně stav našich fyzických jakoby těl a toho jejich potenciálu, tak aby to vlastně bylo absolutně v souladu s naším jako vnímáním reality tak, jako takové. Takže i věci, které já vnímám, že se mají spustit nebo se mohly spustit, a aby my jsme mohli začít jakoby používat, ať už nějaké energetické léčení, práce s fogelama, krystalama, telepatie, takže šlo o určité zarovnání vlastně do zdrojového jako nastavení. A to je to, co vlastně já jsem i s lidma jakoby procházela. Takže pro mě vlastně, když můžu mluvit za mě, tak pro mě to vždycky je samozřejmě Isis, která za mě drží prostě planetu, ochranu celé planety a tu vlastně energii toho, aby se to povzneslo, že skrze vlastně její jemnohmotné těla, tak tam já vidím a to pro mě tak jakoby bylo a asi i bude, takže pro mě takhle to je. Mm. A pak vlastně mám jakoby bytosti a formy, s kterými spolupracuji, pak kteří pomáhají třeba lidem něco, co se třeba týká těl, tak vlastně už přicházejí ke mně určité paprsky nebo rasy. Vlastně pak jakoby přišli Arcturiáni zase s technologiema, přesně, kteří jako dopomáhají tomu, co za mě zaštiťuje prostě tou energií, vlastně pro mě Isis a ostatní, vlastně všichni jakoby ti členové. Ty vlastně hodně tam zase najel vlastně aspekt Liry. Vlastně dalších jako bytosti jsou vězdila, buď je samozřejmě prostě v dnešní době tou podporou nebo i tou vírou. Ale to jsou pro mě vlastně bytosti, kdybych to měla říct, hvězdné, tak jako jsme my. A vlastně pomáhají tomu celému vzestupu a vlastně jdeme společně. Proto nechci vyjmenovávat nějaké jako rasy, nebo protože je jich vlastně kvanta a všichni jsme pro společný cíl, tak jako my jsme z různých ras a jsme tady pro společný cíl, ale kdybych měla vlastně já za sebe vnímat tu energii té země, tak pro mě to je aspekt vlastně Isis, která to celé jako drží pohromadě, bych řekla, a skrze ní pak vstupují ty další vlastně rasy nebo energie, které tomu vlastně pomáhají, protože každý z nás je z různého místa, každý tady má nějaké velvyslance, nějaké zástupce, na každého platí něco jiného. Ano. A to je to, že vnímám, že když já pak začnu mluvit jako o nějakých rasách, nebo to, že lidi se toho chytnou, a to podle mě v dnešní době jako není potřeba. Já si myslím, že je vlastně potřeba ten aspekt jako najít v sobě a žít ho, ale že těch raz je tolik a zase by mi bylo líto, kdybych některé jako nejvyjmenovala, ale ty, co jsou vlastně běžné, tak já bych řekla, že všechny rasy, které se podílí vlastně na vzestupu Země, jsou tady nápomocné, jsou tady s loděma kolem planety, aby mohli pracovat na tom, co jim je určené, co jim je dovolené, pracovat s těmi, s kým jakoby mohou, takže to nerada nějak jako nálepkuju vlastně. Mm-hmm.
Já se vzpomínám, před 30 lety jsem byla na přednášce Alberta Ignatěnka, tenkrát tady byl velmi populární a oblíbený, a ten řekl jednu věc. Přijde doba, kdy planetu a vesmír povede ženská energie, povede žena. A tenkrát jsme byli všichni jako tak trošku v šoku, i když z některých zdrojů už se to dalo vyčíst, a i ze starých zdrojů to bylo zřejmé. Ale nikdo si to tenkrát ještě nedokázala představit. No, uplynulo 30 let, plus minus. A je to tady. Ano. A ty nejsi vůbec jediná, která to má takhle načtený, že vlastně ten ženský princip teď jde ke kormidlu. Když si vlastně vezmeme tu planetu Zemi a ten její vývoj, který je obrovský, jako nedokážu obsáhnout ani ty léta, nebo to, jak ten vývoj je, tak samozřejmě ta planeta měla svůj vývoj. A momentální situace, nebo ta, která vlastně přichází, je to, že my ten ženský aspekt potřebujeme víc, než si myslíme, tu jinovou energii. Ano. Takže vlastně vnímám, že celé to k tomu směřovalo, aby vlastně i tam na té úrovni, i mezi planetární sluneční soustavě, i tam došlo k rovnováze. Jo, já se vlastně tady bavím o Zemi, o nás, ale zase je to nahoře dole, a vlastně to, co Země a její vlastně energie, historie, taky ona vlastně je součástí solárního systému, kde samozřejmě i tam ten její vzestup a dostání se do potřebných energií, který vlastně jdeme s tou Zemí, jakože ona je bytost, která se dostává tam, kde má, tak tam ta její vlastně zároveň role a ta jinová energie je extrémně, z toho, co vidím, důležitá pro ten solární systém jako vlastně takový. Jo? A pro uzdravení minulosti, protože vlastně je to tisíce let, co tady vlastně mužská energie byla dominantní. V podstatě ještě dneška je dominantní, takže i pro rovnováhu. A tak je rok číslo 8, že je rovnováha, ano. Uzdravení těch toho extrémních, prostě ty nerovnováhy těch polů, že jo? Ženský, mužský. Ano, a kdybych vlastně si mohla jako dovolit promluvit i o tom jako galaktickém principu a o galaktických radách, tak z mého pohledu já vnímám, že i tam je důležité vnést ten jinový vlastně aspekt, ten prvek. A děje se. Že spoustu lidí si myslí, že galaktická rada nebo že tyhle vlastně vyšší vrstvy jsou už všechny jako absolutně v míru, úplně v lásce, že už jako tam nic, ale tam za mě úplně ten přesně, ale to se zase pojí se vším. Jo, s tím tak, vývojem té Země. Jo, toto, že ten aspekt se dostane na tu rovinu, ta Země v té sluneční soustavě tam, kde má, tak i toto je vlastně prvek, který se prolne do téhle vlastně galaktické naší sluneční soustavy, té roviny, a zase to způsobí něco, co, jako na co zase čeká ta sluneční soustava. Jo, že je to propojené víc, než si myslíme, a tam já, co za sebe si mohu navnímat, tak tam je to potřeba a vlastně taky na to čekají bytosti. Já si myslím, že už se to tam děje, jak nahoře, tak dole. A že tam se to možná nějakou dobu už propisuje. Ano, ano. Zase začíná to, na nás to dopadá. Přesně ano, tak, ano, přesně ano. Tak. Takže je to krásné vlastně vidět, že něco, co jede nějaká energie, že ta se prostě propisuje skrze systémy až tady k nám. Přesně. Že to není jako my, Země, konec a pak tam něco nahoře, ale že to je prostě energie, která proudí skrze ty systémy a propisuje se až do té hmoty k nám. No. Ani všimla jsi i té běžné realitě, že lidi se mění a jako razantně nebo jako skokově, že třeba včera si pochutnali na masu a druhý den ráno se probudí a najednou už maso nechtějí, nemůžou? A podobné věci? No, je to neuvěřitelné, ale děje se to. A vlastně s tím, jak jsem išla teď s určitýma lidma nějaké semináře, tak přesně tam se stalo, že ze dne na den někdo přestal jíst maso. Jo, ale to už jsou třeba vědomější lidi, ale já mám i zkušenost velmi jako osobní, že opravdu lidé, kteří
dejme tomu, vůbec k duchovnu nebo k nějakým vyšším energiím nemají vůbec jako sklony a vlastně přijde jim to jako blbost, tak najednou, aniž oni by si to uvědomovali, tak prostě něco se s nima děje a dochází k nějakému otevření a vlastně pro mě to je to, co jsem byla schopna zažít za ten jako rok, zázraky toho, kdyby mi někdo řekl, že tohle se stane s nějakýma lidma, tak tomu nebudu věřit. A vlastně došlo absolutnímu jako... Z materialisty najednou otevřený člověk? K otevřenému vlastně jako vědomí. Ano. A k pocítění opravdu toho, že věci jsou jinak. A samozřejmě tím se uspůsobuje, ať už jako ta strava, nebo vůbec připuštění nějakých věcí. Nebo najednou pocitu, že tohle jsem zažil a ví, že to je pravda, že to nebyl sen. Nebo... Takže dochází vlastně k kvantovému probuzení i duší, u kterých bychom třeba, nebo já třeba fakt neřekla, že se to děje. Proto já tento rok, co jsem zažila, tak vnímám, že všechno je možné. Že i mě to opravdu jako aha... překvapilo a zároveň mi to udělalo obrovskou radost. A v té další fázi zase jsem měla možnost skrze lidi, kteří jsou kolem mě, kteří nějak jako pracují a mají ty svoje prostě živůtky tak trošku vlastně oddělené mezi tím, kým já vidím, že jsou a mezi tím, co jako žijou. Že došlo vlastně u bytosti opravdu jako k aktivaci nebo k tomu, že udělali ty kroky proto, že začali něco dělat, že začali tvořit, že začali prostě pracovat s lidma, něco předávat. To je jedno, co to je, ale že si stoupli do toho svého potenciálu. Takže já jsem měla vlastně i možnost, a to jsem zase já jako potřebovala jak sůl, vidět ty duše, které vlastně vnímám a jací jsou a co by mohli, že se opravdu stalo to, že vstoupili do toho potenciálu a tvoří. Mně to vlastně udělalo obrovskou radost a nebyl to jeden člověk, bylo jich víc. To znamená, že i tohle pořád jsem jako čekala a pořád jako stáli na tom místě, pořád nebyli připraveni a ještě to potřebuju, ještě to. A najednou šup a dovolili si to, zkusili to a vlastně žijou to. Takže to je další věc, která krom kvantového jako nějakého probuzení opravdu lidí, do kterých bychom to neřekli, tak zároveň dochází k tomu, že ti, co stáli nebo to v sobě jako mají, tak udělali ty kroky a vlastně vstoupili do toho poslání, což je vlastně za mě ten nejvyšší dar to vidět, protože vlastně pracuju s lidma a kdyby ty lidi se, kdybych to neviděla, tak by se mi jako hůř, jako jo, ta moje práce vlastně jako naplňovala, že vlastně ano, mám obrovskou vděčnost toho. Taková satisfakce, víš? Ano. Nás pro všichni. Přesně ano, tak. Ano. Jsme tady vlastně z toho důvodu pro tento účel, pro ten vzestup, pro to probuzení. A čím méně jsme ho viděli, nebo jsme viděli tu stagnaci, tak prostě nějakým způsobem mi to bylo líto. Přiznám, že ano. A teď vlastně ten... Konečně. Ten od toho to začalo a vlastně já mám takovou radost z toho, že mám teď i ten vlastně, možná i to, co jde ze mě jako vidět. Tím, jak ty lidi vidím, že konečně, tak mě to dalo takovou jako náplň. Takovou radost. Já tě tak dobře rozumím, ani nevíš jak. Ty moc ráda pracuješ s křišťály, viď? Teď zrovna jeden tady máš na stole, ten je teda krásný, vymazlený. Ano, ano. I tam se něco změnilo, i to téma práce s krystaly? Přesně tak, krásně se na to zeptala, protože to je přesně, co já vnímám, že se velmi otevřelo. A já s těma krystaly pracuji už několik let a vnímám takovou vrstvu, budu mluvit kolektivně jakoby o lidech, že velmi ty minerály cítí. Ať už to jsou maličké kousky, ale cítí, že jim dodávají tu vibraci, tu energii, že jim dokážou prostě pomáhat, že je to krystalické vědomí, které prostě nese tu paměť, udržuje tu paměť, předává nám informace. Tak to ty lidi jakoby vnímali. A krystaly si nakupovali, jak už že jo, náramky nebo do bytu, že prostě vnímali, že jim to jako pomáhá. Tak teď se pro mě vlastně otevřela jakoby nová etapa, kdy vnímám, že u určitých jakoby lidí dochází k spuštění toho krystalického vědomí těch paprsků, které nebudou jenom na to, že já to cítím a tady ty krystaly si dám, ale vlastně opravdu k hlubší práci, že tam vlastně i skrze třeba vogely krystaly, které se opravdu musí vědomím jako spustit a ten paprsek vypnout. A
je to i určitá vlastně jako zodpovědnost s tou velkou silou, tak ty paprsky nebyly spuštěné, protože by se tím mohlo naškodit. Když vlastně někdo s tím pracuje nebo já, tak dokáže pocítit, že ten laserový paprsek dokáže něco udělat s polem a dokáže ho i narušit jako v nesprávných jako rukou. To znamená, že tady u určitých jakoby lidí vnímám, že se otevřela ta léčitelská vlastně jakoby větev, anebo těch bytostí, které mají s tím pracovat vlastně jako hlouběji a vědoměji, nejenom při udržování těch vibrací, ale opravdu tím, že já budu mít ty techniky k tomu, abych to mohl využít fakt v té praxi, že tam to šlo do nějaké úrovně, ale tady to opravdu už teďkom překročilo za mě nějakou hranici, která kdysi tady byla jako používána třeba v Lemurii, v Atlantidě, ač to bylo třeba zneužité, tak znovu v té míře dochází ke spuštění toho potenciálu, který vlastně nese. A k tomu jsem i vedena, vlastně hned mi to jako tento rok vlastně najelo, protože už minulý rok jsem samozřejmě dělala semináře lemurské křišťály a krystaly obyčejně jako jedničku základní, tak teď vnímám, že se k tomu přidává, že jsem vedena vlastně dělat i semináře, kde skrze vlastně zkušenosti moje a vlastně mojí úzké skupiny lidí, že si to tam jako ověřujeme každý sám na sobě a pak ve skupině si se ty naše poznatky vlastně shodujou. A tam vnímám, že to je něco, co máme jako přinést pro lidi, aby i tohle se nějak posunulo. To cítím, že krom práce s lidma je tohle teďkom takové moje téma tohoto roku. Pomoct lidem vědoměji a více pracovat s krystaly na hlubší úrovni a aby nejenom, že to cítí, ale aby opravdu se stali spolutvůrci té krystalické energie a mohli to vnímat jakože opravdu fyzicky. Jo? Třeba i ty léčení nebo tak, aby tam nedocházelo k tomu pocitu, jo, něco se děje, ale aby opravdu se to přepsalo přesně jako do té hmoty. Takže to vnímám, že nás jako čeká a na to se těším, protože vlastně být s bytostma a hledat jakoby lidi, kteří s těma krystalama pracují a se kterýma i já si můžu vlastně vyměňovat informace, které načerpávám a samozřejmě spoustu nádherných duší, kteří tam ten dar s těma krystalama mají, tak je velmi vlastně drahocené v tom, jak kdo už s tím pracuje a co je vlastně možné z toho, jako s čím se zhodnout a co tím pádem předat lidem. Mm-hmm. Takový stručný jako návod na to, aby i oni mohli tohle vlastně se dostat za nějakou jako rovinu, pokud to cítí, pokud to tam jako mají. Takže to cítím a zemské krystaly, no všechno. Jo, ty krystaly to jedou. Samozřejmě, když se bavíme o té vyšší vibraci, tak prostě zemské krystaly a ta jejich jako pulzace, aktivace vlastně té energie je obrovská. Takže je to nádhera. Otevírají se brány vlastně, ty krystaly v různých jako obrovských oblastech, horách, skálách, tak jsou různé jako portály, které, no, to asi zase jiné téma, ale ano, i v téhle úrovni prostě je to větev, která tak jako ostatní nám přišla pomoc přesně s tím zestupem. Já věřím tomu, že uděláme ještě extra rozhovor na křišťály, minerály, vůbec celkově. Co ty na to? No, jako asi by to bylo krásný, že možná vlastně, aby i ty lidi takhle přesně, co se nedostanou třeba na semináře, tak aby i oni vlastně měli aspoň tu základní možnost vědět, co třeba můžou udělat, aby to v tom životě jim pomohlo, aby to třeba měli správně nastavené a tak. Tak pokud jako je to vlastně část, kterou jako můžu přispět těma mýma informacema, které nesu, tak já se určitě ráda o to podělím. Budu se moc těšit. Děkuji ti za velmi intenzivní povídání, předávání informací, dnes se mi to moc líbilo s tebou. A já bych chtěla diváky teď pozvat na meditaci, kterou povedeš a předáš, nebo budeš sdílet s diváky. Dobře, moc děkuju. My taky děkujeme a těšíme se na to. Přišlo to tak v přítomnosti, takže já tomu říkám ano a ráda tuto meditaci udělám. Provedu vás meditací, kde se budeme napojovat na Matku Zemi a na zdroj. Vlastně propojení s Matkou Zemí je klíčové v tom, aby naše vize, myšlenky a to, co vidíme, tak aby bylo v souladu vlastně s realitou jako takovou, kterou nyní žijeme. Aby to nebylo ulítnuté,
ale aby to bylo v souladu pro tento čas. Protože můžu mít vize, které jsou za rok, za tři, ale díky propojení a ukotvení se zemí mám tu zpětnou vazbu, že to, co cítím a to, co se mi děje, že teď je na to čas. Budu vytvářet vlastně světelný proud, zdroj, já jsem a země. A budeme vytvářet světelný tubus, ve kterém budu já, mé vyšší já. A zároveň to je tou i nejsilnější ochranou. Tak. Každý se naladí tak, jak pracuje, jak to umí. Hluboké nádechy vás dokážou vést do svého vnitřního světa. Prodýchejte fyzické tělo. Uvědomte si, že se každým nádechem nadechujete životadárné energie, která nese v té přítomnosti teď a tady všechno to, co vám má přijít k vám. Že se nadechujete nových vzorců, kódů, matric, energií, které dopadají do vašeho pole a chtějí se s vámi propojit. A já je můžu pozvat svým nádechem do mého těla. Tu přítomnost, to tady, teď a tady. Dovolím si hluboce se nadechnout a nechat tuto energii putovat mým fyzickým tělem. V lehkosti, v jemnosti a hlubokým nádechem odevzdám, vydechnu, propustím vše, co je nižší vibrací než tato přítomnost, kterou přijímám, které se nadechuji. Vydechuji všechno nižší vibrací, nižší světlem. A odevzdávám z mého pole výdechem pryč. Takže hluboký nádech je přijetí všeho nového, co proudí k mému tělu, k mému já jsem. A výdechem dovoluji odevzdat všechno to, co nepotřebuji, co není mojí součástí. Všechny přijaté iluze, vzorce, chování, toho, co sám si myslím, že jsem. Všech mých přesvědčení propustím a zůstává tam čistá přítomnost. Teď a tady. Nechám tu krásnou zdrojovou energii prostoupit celé moje tělo. Každou část zvědomím si, každý sám za sebe a podívám se vnitřním zrakem. Že ta energie proudí úplně všude. V krásném souladu. A navnímám se na mé srdce. Pokud ucítím, dám si zde ruku. Pocítím tluk od srdce. Jeho teplo září. Vnitřní hvězdu, jak vypadá. Vnímám ten svůj zdroj ve svém srdci. Že mé srdce zná odpovědi na veškeré otázky. Že to srdce zná pravdu. Takže se nacítím na tuto nádhernou hvězdu mého srdce. A vyšlu paprsek ze srdce, který je světelný, krásný a jemný, dolů mým tělem. Úplně v lehkosti, tím, že to je světlo, tak nemusím mít námahu, nebo toto světlo protíná vše hrubohmotné a prochází právě teď zemí a zemskou kůrou. Úplně to světlo tam lehounce proniká a ukotvuje se magnetismem, následuje a volá ho zemské jádro. Zdroj Matky Země, srdce Matky Země.
nemusím proto nic dělat, jenom to mé světlo ze srdce, ten paprsek, je tam přirozeně volán, sestupuje do hlubin, do samotné hloubky, jádra Matky Země. A tam toto světlo, které jsem vyslal ze svého srdce, ukotvím a propojím se tím se zemí. Ukotvěte tamto světlo a země ho přijme, obklopí tento paprsek. Přijme ho vlastně do sebe, do zemského jádra. A já vnímám, že v tuto chvíli teď jsem propojený se zemí. A okamžitě skrze tento paprsek vyslaný ze srdce mnou začíná přirozeně, automaticky, v lehkosti proudit životadárná zemská energie. A já se jí mohu nadechovat, nechám jí proudit celým mým tělem. Otevřu své tělo, orgány, buňky, paměť. A nechám celou moji podstatu naplnit zemskou energií. Matka, která nese a která mi přináší skrz toto spojení, která mi dává pocit absolutního bezpečí. Dává mi hojnost, zdraví, stabilitu. A to, že vnímám, že teď a tady jsem správně, jsem na zemi, jsem doma. A můžu vydechnout veškeré starosti, které mohu vnímat tímto paprskem. Nechám tu zemskou energii proudit. Uvědomím si, že každý můj nádech, ať už na to budu myslet nebo ne, každý můj nádech přináší, přivádí do těla tuto léčivou zemskou energii. A já se jí naplňuji. Každý můj nádech. A jak nahoře, tak dole, tak se znovu naladím na své srdce. A už teď mohu vnímat, že se toto centrum, tento zdroj trošku proměnil, že možná už teď může mít jiné vyzařování, jinou vibraci. A tak stejně na čase, tak jako se zemí, aby jsme se propojili se zdrojem. Takže i nyní vyšlete paprsek z vašeho srdce nahoru, skrze vaše tělo, do tohoto prostoru. A táhněte jej v lehkosti ještě výš, skrze celou zemi, nad planetu Zemi. Opět nemusíme to dělat naším vědomím, jenom cítíme, že ten paprsek z toho srdce ví, kam má jít, přirozeně následuje magnetismem cestu skrze časy, prostory, dimenze, vesmíry, planety, soustavy, až tam někde nahoru do bílého zářícího bodu prvotního zdroje, ze kterého vše vychází. Nechám v lehkosti tento magnetismus, to, že se to děje samo, že jsem volán paprskem do tohoto bodu, kde nechám doputovat mé světlo ze srdce a ukotvím tento paprsek ve zdroji. Opět ten zdroj se otevře, přijme tento paprsek, propojí se se mnou. A já se teď stávám součástí této energie a skrze tento paprsek vytvářím světelný sloup, který z prvotního zdroje vnímám, jak prochází časoprostory, vibračními pásmy, dimenzemi, až do mojí zemské roviny, teď a tady. Můžu vnímat světelný tubus, ve kterém právě teď stojím. Ale že tento tubus pokračuje mým propojením dál do jádra Matky Země, do zemského jádra. A uvědomím si, že stojím v mém osobním portálu světla.
který vychází ze země až k samotnému zdroji. A já jsem teď tím proudem, tím kanálem, tím portálem. To je to, co znamená být průtokový. Že teď jsem v tom proudu, kdy mohu nechat sestupovat informace jak ze země, tak se zdroje. Do tohoto mého osobního portálu nevstupuje nic, čemu já neřeknu ano. Nemá právo tam vstoupit žádná entita. Je tou nejvyšší ochranou světla. Uvědomění si plného napojení, propojení se zdrojem, se zemí. Je to to moje já jsem, kde mohu vnímat i všechny mé vyšší já a všechno to, co jsem. Ale že je důležité být průtokový pro veškerou moji práci, kterou dělám, abych to nedělal skrze sebe, mojí myslí, abych to nedělal jenom v nějakém stavu vyššího vědomí, kde mohu být neukotvený, ulítnutý, ale abych poznal a toto plné ukotvení mi dávalo tu zpětnou vazbu. A tady v tomto bodě se mohu pokládat otázky sám sobě i kolektivní, které vnímám. Ale to je ten přirozený stav, ve kterém chci být v tom proudu světla v mém osobním portálu. Že to je ten základ pro veškerou práci, pokud se na něco nalazuji, napojuji, chci s něčím komunikovat, něco chci čistit, tak abych byla v absolutním zdrojovém propojení se zdrojem, se zemí, v tom božském zdrojovém zarovnání, teď a tady.